už jste nějak v rámci oktagonu pokročili v řešení no, nějakých dopingových kontrol a takhle. <laughs> vím, že na, třeba z si na to měl docela vážné téma tenkrát před, před pár, uh, lety. Ale dneska jsem to zrovna zase, dneska to teda po druhý hmm. uh, řeším. Je to fakt na hodiny prostě téma. No, k... Palo Neruda ne? nám tady v Dubnu vlastně říkal, že, Já jsem pak volal, že, no. že, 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 by, že by to chtěl nějak <laughs> řešit, tak... No, já jsem volal, že prostě taky nemusí ke všemu. Jako něco říkat. <laughs> že, že může říct i ne. <laughs> že může říct i prostě, ale ne, kluci. Uh, je to věc, která mě nějakým způsobem trápí. Nemůžu říct, že bych kvůli tomu nespal. Uh, a kterou bychom chtěli řešit na té bázi, o které jsme se vlastně jako bavili. To znamená, především bychom chtěli začít řešit ty věci, které se dějou těsně vlastně jako před zápasem, jo? v té dohledné době toho zápasu, protože tam bez pochyby prostě jako je nějaký procento bojovníků, který se snaží do toho zápasu uh, získat výhodu tím, že se prostě jako dá nějaký nabuzující látky mm. jakýkoliv druhu. A to je taková věc, na kterou já vlastně se upínám a zaměřuju a snažím se krok po kroku uh, přijít k systému, který by Uh, to mohl prostě jako potírat. Jo. Uh, ale není to jednoduchý, protože když se nebudeme bavit o financích a teď prostě každý chytrá řekne, jo, ale to je pár korun. Hovno, není to pár korun, je to pár stovek tisíc každý vlastně turnaj a ročně, aby to mělo smysl a tak dál, tak je to určitě prostě jako pár milionů. Jo. Uh, a když bych řekl, fajn, tak pojďme do toho, dělejme to, tak pak taky musím říct uh, to B, co bude trest. A když řeknu, co bude trest, tak taky musím říct to, co vlastně tady nikoho netrápí a mě to trápí dost, protože se na to dívám pořád z pohledu toho sportovce, kdo se ho zastane. Jo? Protože uh, UFC má jako sakra sofistikovaný program, do kterého dávají přes 10 milionů dolarů ročně a kolik už udělali chyb kolik kariér vlastně zničili a kolik prachů potom při soudu taky jakoby přišli z Romerem. Jo, jo? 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 To, je, to je ve finále prostě jako to nejlepší, co se mohlo stát. No, ten si tam <laughs> vydělal víc peněz, než za, za kariéru, kariéru. svý <laughs> prostě tak. Ale jo, Barneta prostě a spoustu dalších jako obvinili vlastně neprávem. A zase bavíme o Jusada, která to fakt zkoumá, fakt je prostě dobrá a tak dál. A pak vidíš tady ty lajdáky prostě z olympijského programu, který úplně prostě zničí kariéru týhletý naší chodkyni, že jo? A nežka drahotová. Ano, ano, ano. ano. Jo, to je prostě... A pro mě je to úplně šílený, že bych někomu takhle vstoupil do života hmm. a a vlastně ho úplně jako, že zničil a pak řekl, mmm, tak sorry, jako, že bylo to jinak. A na tu olympiádu si mohl jet, ale jako co? Jo? A víš, že mě chybí, mě chybí tahle ta stránka, ty ty vyváženosti a úplně upřímně říkám, že spousta těch produktů, který ty kruci do sebe spou, je na hraně, jo. A oni nemají chemickou laboratoř, nejsme UFC, že můžeš přijít do toho Performance Institute centra a všechno si nechat jako otestovat, nebo ti oni pošlou vlastně věci, které chceš a tak dál. A děje se to pořád, děje se to v každém sportu. Dneska si natřeš prostě, ten doping je tak tenký, že tam ta biatlonistka, nebo co to bylo si natřeš, že jo, jelení milujem, prostě rekordy a má taky jako po, po kariéře a tak dál. Takže já vím, že a teď mi říkají lidi, jo, to jsou ale jednotky případů a tak, no jo, ale ty jednotky případu jsou stejně tak jako hodnotný lidský životy, jako ty, který prostě jako to nedělají nebo to dělají a tak dál. Takže když pominu to, že to je finančně opravdu náročný, když pominu to, že když to uděláme, tak musíme taky toho frajera potrestat, mít vymahatelnost toho trestu, která je vlastně jako nulová, kromě toho, že s ním rozvážu uh, kontrakt a on může prostě za 14 dní zápasit v jakýkoliv jiný organizaci. Hmm. Což je obrovský prostě problém. Jo, pro mě a pro všechny ostatní. A nejsme schopni se na tom s těma ostatníma promotéry vůbec prostě jako domluvit. Jo? Tak uh, to je jako určitý nešvár toho sportu. Beru to tak, vnímám to tak a chceme uh, být v tomhle směru nějaký lídři, ale musíme, řeknu to takhle, dostal jsem se v tom do takové hloubky, že jsem zjistil, že musíme být tak silný finančně, že nám to bude jedno, tak jako je to tomu UFC jedno. Jo? A v tu chvíli to můžeš začít dělat. Do té doby to prostě nemůžeš začít dělat. Jo? Je, to, je, to, fakt, do té doby je to, když to budeš dělat, tak, tak tím poškodíš samozřejmě jednak ten svůj produkt, což čert když prostě Freya dopuje, tak jde do prdele, ale můžeš poškodit jako zcela vážně ty kluky, Protože nedávno na Slovensku že jo, byla firma, která byla, byla proteiny, kreatiny, všechny takové, a frajer dneska sedí, že tam dával věci, které prostě dávat neměl, a docela ve velkým. A každý z nás to mohl mít doma jako nějaký protein, po kterým si říká, funguje, tam, tam, tam ta syrovátka si šlape dobře. Jo? Uh, a to, to já vám prostě nechci. No. Takže. Mm, jak říkám, půjdeme tou cestou stoprocentně. věřím tomu, že dříve než později, v nějakým střednědobým horizontu a v momentě, kdy budeme natolik vlastně jako dobrou, kvalitní evropskou organizací, že mi bude jedno, že chytnu jakoukoliv prostě hvězdu, a řeknou, ale tak uh, buď rok stopka a nebo já nevím nějaký sazebník, a nebo tady prostě jako důkazní řízení a nebo ti úplně prostě jako odválu a nebo prostě jako běž někam jinam. Jo. jinam. Mm. Je to strašně, strašně blbej, komplexní problém uh, toho MMA a nejenom něho, Na nás je to vidět, protože jsme třetí populárnější teď, tak uh, samozřejmě se to jakoby jednoduše ukazuje. Ale musím říct, že na obranu MMA musím říct, že v amerických sportech se netestuje. V amerických ligách. A když se testuje, tak to je uh, test inteligence. Jako v jakých ligách teďka? V musím... jakékoliv si vzpomínáš. NFL, NHL, NBA. Uh, nevím, co tam ještě hrajou. NHL netestují? Major League Baseball. No je to test inteligence. Jsou to prostě jako... Uh, věci, které to je jako bilator, jo, že třeba mm. moč. Jo. Jako, že ti přijde, že se z toho málo může co se, zjistí. No, že může se můžeš, můžeš způsob, jak to obejít. Přesně no. tak, tak. Mm, jo, jako, že, no, pojďme si říct, že dneska už jsme prostě mm. jako na nějaký mm. úrovni a když máš ty… Že to je jako, že testy probíhají, ale tak na vocal. Tak, tak, jasne. jo. Mm. Že, no. Takže prostě jako jsem strašně nerád, když se to háže jako na MMA a říká se, a tam jde o život a, a prostě kde si, co si. Ale ty kluci v tom žijou, uh, jsou v tom, uh, vědí prostě každý z nich, v té tělocvičně plus minus, jako, jak, jak to je. A stejně tak to vědí ty kluci prostě jako v tom NBA, stejně tak to vědí prostě ty kluci v tom NFL, stejně tak to vědí kdokoliv prostě jako jiný. Můžeme se bavit o tom, jestli je možný běhat stovku za 9, 20 nebo kolik, 9, 3. Jo, kolik je teď, to je rekord, já nejde, 6 nebo. No, pět, nevím. Jo, to je jedno. 9, 4, ne, to jo, nevím, no, nevím. No, je, to, co? je to jedno, 9,5, no. řekněme. Uh, jestli je že Já myslím, že jestli je možný prostě odehrát uh, 82 zápasů základní části a nesežrat prostě k tomu, nevím co. A mimo to prostě jako neřešit spánek platíčkama, jako prášku a tak dále. Prostě absolutní vrcholový sport je samozřejmě, absolutně jako nezdravý. Jo, a teď to neříkám z radostí, naopak, ale ten tlak té veřejnosti a to všechno, že jo, když se dneska bavíme o tom, kolik fotbalisti odehrajou, že jo, teď to uh, tvrdí řeší, že, jo, že nechráníme hez, zdraví hráčů a tak dále a všechno ostatní a, a mistrovství si je to dvakrát za rok no, nebo je jednou za dva roky a podobně. Ty, ty kluci prostě jako ve v každém sportu to, myslím si, je problém. Jo, takže jsem takový, jsem takový jako nepříjemný, když to všechno hážou jako na nás, že, hmm. že, jako u nás se to děje a my všichni ostatní jako jsme strašně v pohodě, protože tady máme nějaké jako organizace ani hovno.